Čes lidi, dneska tady mám hosta, je to Zuzka, nebo Zuzu. A Ahoj. Je to vlogerka, jo, dělá vlogy na YouTube a to mě zaujalo a o tom dneska budeme kecat. Ok, proč a si... Mám tady první dotaz, takový Aha. zajímavý. Proč si Zuzu in Ova? To mě zajímalo. No, jsem vlastně z Ostravy teďkom, čerstvě, takže asi kvůli toho. Jinak... Uh... Je to strašně těžké si dát přes dívku, když ti je přes 20, aby to neznělo úplně nějak cringe. Já a své, a své jméno jakože úplně nechci takhle publikovat, jasně, protože jasně. Uh, jsem s tím měla trošku problém skrz práci, že vlastně když si mě napíšeš do Google, tak potom vyskočí ty videa, že uh, ne nepotřebuju, aby to věděli úplně všichni. Jsem celkem stydlivý člověk, takže. Proto mám jo. takovou přezdívku. Jsem jo. z Ostravy a jsem stydlivá si tam dát svoje jméno. Aha, aha. Ty to máš vlastně i na TikToku, ne? Jo, já to mám všude, A i na Instagramu. Aha, aha, aha. Mhm. Ale předtím si tam měla jinou přezdívku. Jo, jo, předtím jsem byla, myslím, vede Zuzu. Jo, jo, jo. Jo, to bylo jako, nějak, jako drsňák nebo hustěák. Jo, a to bylo ještě tajnější, a teď už aspoň lidi ví, že jsi z Ostravy. Jo, jo. No. Znělo to tak, jakože ještě asi víc cringe, jo, Tak tak jsem to změnila. Ale vím o tom, že se nenarodila v Ostravě. Sestav si. <laughs> no jo, já jsem původně úplně z Třince, narodila jsem se v Třinci, ale pak jsem chvíli bydlela v Brně a strašně se mi bylo to velké město, <laughs> ale strašně mi tam chyběla rodina, já jsem celkem rodinný typ, takže kompromis byl Ostrava. Mm, takže, a zní to dobře, Zuzu in Ova, <laughs> Zuzu in Brno, jako, nevím, jestli by to někdo sledoval, že? <laughs> tak jako nemám zase tak velkou sledovanou za ní v té ostravě, jo. Ale jo, ten tisícovku už máš. Jo, to jo. A po tomhle z tom to podcastu nabide. to ještě nabide. budu mít aspoň stovku, sto tisíc. A ty točíš zejména vlogy. Uh -huh. A kdo tě inspiroval teda do točení vlogů? Jo, tak já jsem chtěla vlogy točit fakt strašně dlouho a... Bylo tam asi strašně hodně milníků, kdo mě jako inspiroval takhle jako první si asi vybavím Terry Blitzen, mm -hmm. to už bylo snad ještě na základce, akorát, no, jako nedokážu si představit, že bych začala točit na základce, protože tam ty posměšky a tak byly, i když jsem nedělala nic kontroverzního, takže. Jo, a je, no. je pravda, že TikTok je trošku uh, takový, že tam člověk dokáže schovat, lépe než YouTube, asi jo, že, nebo? No určitě je to takové, že spíš mají úspěch takové videa takové jako, že si ani neřekneš, že to, že se to těm lidem až tak zalíbí, jako nedává, hm, jak to říct, nejsou tak autentická. Jo, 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 to jsi tak odbočil, no. Jo, jo, no, to jsem jo. odbočil. Jo, takže ty vlogy kvůli tady Blitzen, což byla vlastně nejlepší je, vlog, já, vlogerka já, ve své Jo, době, no. No. Uh -huh, jo, určitě. Takže a... Ona točila tež vlastně vlogy, potom tu písničku vánoční, že? No to načeš, Zná, nezumím. Znám, známe, známe. A, jo. Tady mám ještě to, dotaz. Přizpůsobuješ výlety a aktivity vlogu? Uh, určitě ne. Jakože já to mám fakt jako úplně hobby. A jo. nedokážu si to ani představit, že bych si uh -huh. to takhle přizpůsobovala, když vím, co všechno se může vždycky pokašlat u cestování. To by asi nedopadlo dobře. Víš, protože někteří to můžou mít, tak jakože mm. už počtej s tím, že budou vlogovat, ksknou, mm. aha, tak Tak aha, musíme, nevím, vylez na nějakou horu, aby se měla z toho jo, dobré. Víš, jako... No, tak já mám vždycky cestování úplně nabité aktivitama mm. a už jsem to měla, i když jsem uh, jako nevlogovala, takže já to mám strašně ráda i jo. tak, takže... To máš real prostě. Jo, jo, to je jo. dobře. To je dobře. Takže, Nikdy jsem si neřekla asi, že musím mít někde kvůli toho, abych to měla jako do videa, to jo, asi ne. Jo. Mm. To je dobré, ta autentičnost je nejlepší, jo. podle mě, no. uh, A odkud budeš třeba uh, inspiraci do těch vlogů, mm -hmm. jo? Myslím třeba tu výzdobu nějakou, když děláš nějaké jo. DIY, jak se tomu říkne? DIY. DIY, <laughs> sorry, DIY. Uh, odkud to budeš, z toho Pinterestu, nebo z TikToku, nebo z Instagramu? Uh, mám hodně lidí, které sleduju. Uh -huh. Mám Pinterest. Hodně jako koukám na TikTok a i když jako se to snažím co nejvíc omezovat, protože prostě jo. to ztráta času, když tam strávíš hodiny, ale jsem tam ráda taky kouknu na nějaké videjka takhle. Takže asi není jeden zdroj, je jich prostě spousta. Mám strašně hodně oblíbených youtuberek jako Marketuku, Frank, Teď uh, mám vlastně Katku, Fritz, aha, aha. myslím. Já neznam, Předtím neznam, to měla to men... celý, no. Předtím byla Mentiel, mm -hmm. teďkom se vdala, a ona je právě z Ostravy. Aha, vidíš to. Neznám, neznám. tak bych mohl podpořit Ostravačku. Hmm, ona je celkem nová, ale strašně vyrostla a já se hmm. vůbec nedivím. Ona je fakt jakože krásná. A co dělá za, za taky vlogy, nebo... Ona dělá taky vlogy Aha. a do toho jako hodně sportuje, vlastně už má i svoje lekce pilates a to je super. začala Hero Hero, mm -hmm. kde si dává právě ty cvičící videa a jako je fakt šikovná, no? Jo, to je super, když Kdy to člověk jde. takhle propojí mm -hmm, mm -hmm. a nebá se toho a když to vyrostla, jo, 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 a už to, jo, jo. Už to fakt činí, mm -hmm, takže takhle bereš uh, tu inspiraci, protože jsem si všiml, že dáváš třeba recepty do vlogů, yeah, tak to mm -hmm. je zase, odkud z Google normálně si budeš nějaký recept, protože to je to také special podle mě. To taky tak jakože různě třeba někdy vidím u někoho jiného ve vlogu, někde prostě projíždím Pinterest, když potřebuju, nebo třeba když mám na něco chuť, uh, vím ty ingredience, tak jako tam napíšu a uvidím, co mi to z toho vyplivne. Jo. To je jak chat GPT nebo něco takového, že <laughs> tam, tam ty ingredience. A nebo na Instagramu je strašně hodně receptů. Nebo nevzpává, na Instagramu že? taky někde. Já si to vždycky dám uložit, jo. ale potom to nejde, No, nějde. taky to mám strašně hodně no, uloženého a vždycky udělám tak jako dvě věci z toho, ale jo, Tam je vždy, taky. Tam vždycky recept stříští z ingredience. říkám, jo, to dám. <laughs> Uložím a jo, potom to nedám nikde. A nestydíš se natáčet ty vlogy venku? Jo, hodně. Já jsem strašně stydlivý člověk někdy mám problém i doma, že třeba si říkám, ty vogomy uslyší sousedí. Jasně, no. <laughs> tak. A před přítelem v pohodě, jo, to se nestíš. kdy. Jo. <laughs> Taky někdy, jo. Jsou takové chvíle, kdy si řeknu, jako, aby to nevyznělo jako blbě. A když, jako, když natáčím něco úplně holčičího, jako třeba nevím, nějaký holík, my, jako make-upu a tak, tak třeba... jo, jo. přece je to jenom muž a nesleduje takové věci, co sleduju já. Že? Jo, jo. Já se taky stydím jako takhle a uh -huh. právě do toho by nešel, právě do těch vlogů a nebo yeah, něco yeah. natáčel před někým. Jsem rád, že tady mám udělenou místnost, že se uh -huh. můžu natáčet. Uh -huh. Jako jo, je to někde takové divné, třeba když chci natočit něco venku, tak to je nejhorší. Takže třeba já jsem šla do fitka a chtěla jsem natočit jeden vstup a fakt jsem chodila půl hodiny kolem toho fitka, protože tam furt chodili nějací lidi. Já jsem se a jako vstup, že jdeš do fitka? Nebo... Uh, vstup jenom jako, že jsem chtěla jako říct, že dneska tady máme druhý den a jdu do fitka, plním si svoje novoroční předsevzetí a mm. prostě musela jsem chodit půl hodiny, tak jo, aspoň jo. jsem tam měla takové jako to, že jsem se tak zahřála před fitkem. Jo, jo. A někteří třeba nestydí, že? A ty TikToky mm Toky -hmm, třeba mm -hmm. venku a... Jo, no, tak to... A většinou jsou v bandě, no, jako mm. sám je to horší, no? A jako něk... Mm. A já jsem viděla jako malé holčičky, jo? co si tak sami točili. A jak proč ne, že jako jo, takhle jo, si říkám, jo. že třeba v Americe nebo uh, kde jsem to viděl, v Japonsku, jak ten Omi točila, to, jo. Se znaš, tak jo, jo, úplně jo. je to tam normální, jako, no, no, že nikdo se ani neotočí určitě. za ní. A po stravě to ještě tak normální nemáme. No. Jo, a mně to přijde jako jo. Lidi říkají, že ty mladí, mm -hmm. že jsou furt na mobilu, ale když jsou na mobilu venku a natáčí třeba, jo. nevím, a dejme tomu můžu třeba salta natáčet nebo tak, že zajímavé věci, nebo mm -hmm. na skateu mm -hmm. tak je to jo, super, přece ne? A proto to miluju takhle jakože uh, vlogovat, když jsem někde v zahraničí, protože tam jo. tě nikdo nezná a jako nikdo to ani moc neřeší, protože třeba jak jsme byli v tom Londýně teďkom, mm -hmm. tak vlastně tam si všichni natáčeli ty památky a Jež... takže, takže na mě se nikdo jako napodíval nějak debilně. To je dobré, no. Jo, to je super. Uh... Chtěla bych to jakože převést i do Ostravy, ale zatím se mi to moc nedaří. To přijde. Hmm. Uh, co znamená, což asi trošku vím, ale že si tady dala sérii vlogmasů. Mm -hmm. To jsou jako mm -hmm. vlogy, co jsou na Bánu, co jsou vlogmasy? Jo, přesně. A vlastně většina youtuberek Uh -huh. třeba každý den, jo. což já bych jakože s prací, školou a tak vůbec nezvládla. To je jako kdyby anvední kalendář. Jo, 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 něco takového jo, jo. vlastně, jo, přesně tak. Uh -huh. A já se sama ráda na to koukám a vím, že to má i rádo jako takhle hodně lidí, že tě to tak navodí, víš, do, té vánoční atmosféry, jo. jo, jo. Mně se líbá ta výzdova právě, jak jsi to dělala uh -huh. a to. Takže paráda. No. Děkuju. Právě i proto jsem se tě pozval, protože jsem tě sledoval jako uh -huh. takhle. Já říkám, že to je dobré. Ty to tam dokážeš prostě dobře prezentovat. A hlavně já si myslím, že třeba budeš být nudný den a říkám, to nedá, to bude nudný den. Aha. A vždycky něco vymyslíš a je to super, no. Děkuju. Protože já, já jsem taky přemýšlel třeba nad vlogama, Aha. ale vůbec nevím, co bych jako točil, jako do práce, zpátky, vůbec nevím. No nevím. jakože to je zase kouzlo toho, že to můžeš točit fakt, fakt třeba týden, je to že? Tak, to no. je super. Teďkom taky točím vlog už třeba čtvrtý den hmm. a jako některé dny vynechám a víš co, nikdo po tobě nechce, abys to točil každý den. Jo, jo. Takže řeknu, no včera jsem natočila, dělala jsem tohle a tohle, ale dneska už prostě tady máme nabitý program a jedem. Jo, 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 třeba Steak, teď má dlouhou sérii mm, vlogů, že? Mm. Takže ono to dává smysl. Jo. Oh. <laughs> a navíc jakože někteří lidi si myslí, že budou jako strašně nudní, ale přitom já sedu jednu youtuberku, která jako nic moc nedělá, jenom prostě mm -hmm. Je tak jakože si sedne ráno k televizi, zapne si, prostě čiluje, dává mm. si to snídání a mě to strašně uklidňuje, víš, protože co, teďka ta doba je strašně uspěchaná, je všichni tak. dělají všechno mm. a strašně mi jako uklidní vždycky vidět, když si prostě se dívá ráno na, na televizi a snídá u toho prostě. Oh, já. <laughs> jo. já se tež dělám přídle jako na to na, na YouTube, takže proč ne, no? Uh, ale jsem to chtěl říct, jo, že já sleduju ještě víš koho? natali s uh, Patali. Jo, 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 taky sleduju. A, ale ona měla takové debky v tom, ale i tak mě to zajímalo, je, jakože, co se děje uh -huh. jako s tou ženou, když je takhle, jakože v prdeli. Že... Jo, jo, jo. To, ja, tak Čep. nesleduju její vlogy, já ji sleduju uh -huh. jenom, myslím, na Instagramu, uh -huh. takže takhle. Jo, ona měla nějaké, ne, ne deprese, ale něco uh -huh. podobného, no že to byla až šílená, ale normálně to vlogovala, jakože že aha, se z to nebála. Jo, jo, jo. A, a, tak, no. A ona je zajímavá, jako takhle. a, a umí to se stříhat, že jako ty, jo, vlogy? ty Protože někdo prostě šikovná. na to nemá cit, víš, jako mm -hmm, takhle. Mm -hmm. A třeba to má moc dlouhé ty scény jo, a takhle. Čověk Člověk na to musí být i cidno. Jo, určitě. Tak oni to taky úplně hezky rozjeli, ty patálie, že? Jo, jo. to, Oni jsou obě dvě, no, taková šikovná, že? Jako jo, jo, dobrý. Jsou, no. Právě šikovné a potom se divíš, když je jí špatně, nebo něco víš. Mm -hmm, mm -hmm. když... Jo, jo, že si řekneš, ty jo, ona vlastně byla i někde v Americe, že, no, teď no, no. dlouho, a si řekneš, jako, co úplně s... dream life, že? Právě, no, jo, a jo. Si, si řekneš, co stojí zatím, tak to sleduješ, a, a fandíš jí, aby to prostě překonala, no. Ale teďkom toho je strašně hodně, no, tady těch nemocích. Hm, mm, je, no. Mm. Je to tak. Jo, co tě motivuje, že natačíš tak pravidelně, víš, jako, mm -hmm, nebo mm -hmm. mi to přijde, yeah. protože lidi fakt třeba nemají čas na to. Mm -hmm opravdě jako asi teďkom taky Aha. bude trošku taková pauzička nebo ne pauzička, ale nebude to tak pravidelné a co tě co mě motivuje, no, no nic prostě <laughs> je to takové, že jsem si řekla, no jednou týdně bude video, tak bude video to mm -hmm. asi nic jako, že ale je to mě... přirozené jako nutíš se do toho jako ne, to na to na to když jako jsem neměla dobré dny, tak jsem mm -hmm. natočila vůbec jako i třeba když jsem se učená státnice, tak taky jsem měla dlouhou pauzu, takže to ne, ale. Ne, Nemůžeme to jenom nebo nemůžu být jenom motivovaná, to už už to musí být taková ta, že musím být na sebe někdy tvrdá. Jo prostě. jo takhle jo. něco jak cvičení. Já jo jo přesně. přesně tak ten, no. tak on si nespomenu konzistence ne. No není to motivace, ale je to něco je to Balance, ne? <laughs> Já možná vím, a teď si taky <laughs> <laughs> mm, Nevím, teď. Uh... Disciplína. Jo, to je, to je a... <laughs> ono, to že Takže toži, a teď, <laughs> to je disciplína, jo, určitě. Já to vlastně, vlastně, uh, hodně lidí to nechápe, mm -hmm. že z, prostě tíhne člověk YouTube, když <laughs> yeah, ten třeba TikTok yeah, je yeah. strašně rychlý, jednoduchý mm -hmm, a takhle. Yeah. Ale to je husté, no, že. Není to stejné prostě. Není no. Mm. Prostě to je nějaký, podle mě, na YouTube dáváš prostě produkt. Yeah takový a na TikTok, nevím no to je takové takové zvláštní prostředí no, že tam dáváš jenom takové kousky ze života, ale není to prostě celý jo, produkt, jo, celý celek se mi jo, zdá jo. no. To je takové Taky to krátky. tak mám no, ale musím jít s dobou trošku jo, že, no. to je takové na nic no, jako ale já věřím, že ten YouTube se zase rozjede hodně, ale vím, že teďkom je přednější pro všechny ten TikTok a snažím se i tam no jo jo to jsem viděl mm -hmm. a tak to, to není špatné že vlastně jo, jdeš jo, youtube TikTok jo, jo. a jsem tam instagram a instagram no, no. jo a akorát říkám že je to zvláštní v této době že mm -hmm. jdeš ten youtube protože většina třeba mladých to vynechává no. jo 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 a, při... a zase úplně mladí na to že koukají pořád jako koukají že... ale netvoří jako mm, tak to jo no. No. Mm, to je pravda samozřejmě youtube se zprofesionalizoval že jsou mm. tam fakt i jako profi kanály i podcasty jo yeah. Takže je to možná i tím, že tam natačí mladí. Hmm. A nebo mají všichni své hero, hero? Je to tak. A nikdo nejde na YouTube. Je to tak, no. A co chceš v životě dělat za práci? Chceš dělat ten YouTube, chceš být aha. Uberka, nebo chceš být influencerka na Instagramu, nebo chceš být TikTokerka, nebo chceš být úplně něco jiného? Jo, tak uh, popravdě, nikdy asi, nebo neříkám, bylo by to hezké si tím přivydělávat, aha, aha. ale asi bych to nikdy nechtěla jako full-time job. Ne? Jakože mm -mm. k tomu jak nějak netíhnu, já mám ráda strašně marketing jo. a možná proto mě baví i ty sociální sítě, takže určitě bych chtěla dělat něco v marketingu. Uhum. Uhum. Nebo jako teďkom jsem vlastně nedávno i začala pracovat pro jednu marketingovou firmu a vlastně dělám PPCčka, uhum. to jsou uh, internetové reklamy zkráceně, jo, jo. takže vlastně už tak dělám, už co úplně, bych chtěla. To je super úplně, <laughs> ale... jo, jo jsem hodně nadšená, vlastně tam pracuji jenom měsíc, jo. A -a. takže to je všechno pro mě takové čerstvé a jsem jako právě plná takže lidi dojímů. jste na začátku <laughs> této cesty jo, jo, ale to je jo. super, že si to plníš a jako člověk jo. může i tohle, i tohle, Česně že Už to to jo. a navíc to podle mě tak hezky na sebe navazuje úplně, jako, jo? Jo, jo. že se tam můžeš naučit mm -hmm, mm -hmm. a Určitě jo. Donesi to vlastně od toho YouTube, anebo mm -hmm. na YouTube se naučit něco jo, to jo, tam. jo, určitě je to super, no jo? Jo. Já třeba jsem skladník a mm -hmm. a <laughs> zároveň dělám YouTube, takže to na sebe já tak nenávazuje, takže já bych byl pro i to oddělit, ale je to těžké samozřejmě. Uh -huh, uh -huh. Tak jako... Dokáže to každý, no. Jo, jasně. A máš nějaké jako svůj, nějak vysněné povolání? Nebo chtěl bys jsi jako full-time no, YouTuber být? Jo, chtěl jsem být jakože vysněné tohle sto a Kdysi jsem chtěl ještě točit filmy nebo seriály Aha, a to mě jakože. Jistě. Jsem se i hlásil na FAMu, nedostal jsem se, jo, jo, ale jo, jo. jakože pokračuju v tom, jakože, protože mě to strašně baví mm -hmm, stříhat mm -hmm. a dělat si, tvořit ten svůj produkt. No. Jo, tak to je dobrá cesta tady, tohle. Jo, jo, jo. A říkám jakože dva dny v týdnu to děláš, mm -hmm. občas uh, podcast třeba v neděli jo. a tak. A já jsem Uda. viděla hodně i třeba inzerátu ohledně toho, že hledají někoho, kdo umí stříhat. Je to tak, třeba, třeba kozub hledal. Hmm. Jo, jo, hodně teďkom a youtuberů, jo. Refresher hledal. Jo, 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 jo. Je to, je to teď jo. zajímavé, no, ta mm -hmm, doba. Takže mm -hmm. když to umím, takže se můžu nabídnout. No, přesně tak. Já takže... si myslím, určitě to přijde. Jo, jo. <laughs> uh, to jsem říkal o tom TikToku. Mm -hmm. uh, slyšel jsem, že ti komentuje TikTok i Sima, Sima, zpěvačka. <laughs> tak to byla taková <laughs> hodně... Náhoda, jako já jsem použila její písničku, Aho. takže to kvůli toho, jenomže no, na TikToku bylo to, že ten Universal mazal mhm. ty písničky, takže já jsem to musela nahradit. To je škoda. To je škoda, no, mhm. protože zrovna jako je, je to takové blbé, že mi to zrovna okomentovala ona, ona, vlastně to byla její písnička s Benem Kristoval. No, takže tohle okomentovala a, a já jsem to musela nahradit, no, nějakou jinou skladbou. Jo. To mě, to mě mrzelo. Ale a to mě štve na tom TikToku, jo. že vlastně ty tam nahráješ nějaké videa, třeba se snaží na to tancovat a mm, mm, potom ne, nesplní se smlouva s nějakým nebo s ničím. To je pěkně a... na nic, no, jakože vůbec nevím, proč to takhle mají, nebo přitom mají hodně peněz, že, tak jako už by si to podle mě jako takhle neměli dovolovat. No, jakože, fakt jako oni musí uzavřít ty smlouvy a lidi to ani nevěděli, že mm. něco takového nastane, mm. že, a teď mm. jsou, sice jo, TikTok je takový, že jeden, dva dny to video jede a potom už je, je jedno, že to, ty písničky jsou zakázané. Mm. Ale zrovna tady právě to video mě strašně dlouho nosilo lajky, víš, mm. i když mm. prostě tam nebyla ta písnička, tak to lidi lajkovali. Tak jako já jsem si říkala, tyjo, tak aby jakože... Každá platforma má svoje, no. Hmm. I třeba YouTube, že? Teď změnili podmínky a lidi musí zpětně mazat videa, je. protože říkali nějaké sprosté slova mm -hmm, nebo prostě mm -hmm. nějaké, co se nehodí YouTube. Jo, jo. Takže family friendly musí být všichni zase na YouTube, Všichno takže... Všechno Je to I tak. Instagram, je to... že? Ale potom jak si tam dáš jméno a prostě jo, <laughs> máš jo. tam prsa, tak je to To jsem tež viděl, no, <laughs> že to Rodvalden ukazoval, no. Jo, jo, jo. A um, já jsem viděla jednu holku, co má OnlyFans mm -hmm. a má tu panenku koupenou A jo, vlastně jo. takhle ukazuje prsa. a to ukazoval Rutvalden přesně ve videu. Takhle to více holek má, což je, je takové zvláštní ukázání systém. Samozřejmě je jim jedno, že jim smažou potom Instagram, je, protože oni jdou je, je, na to je, je. OnlyFans, jo. Už si prostě nahrávou vš mm, všechno mm. na OnlyFans a už jim to je. jedno. Jako je to zvláštní doba. no. Mm. A co se týče toho TikToku, ještě se vrátím, že já si toho třeba musím smazat v mobilu vždycky. Protože já něj byl furt. Fakt to tak mám. jeho mám třeba v tabletu. A jsem tam si ho do na mobilu nahraju, abych třeba nahrala jednu video. Je. a Nebo se podíval, co tvoříš ty. Uh -huh, uh -huh. Jako, já se nedivím, protože já to tak mám taky, uh -huh. že když už jsem fakt hodně na tom TikToku, tak si ho taky smažu. Třeba jsem to takhle měla když jsem se učila teďkom na zimní semestr mm -hmm. na zkoušky, tak jsem si ho taky musela smazat, protože ty ani nevíš a ty to prostě zapínáš. Je to, Takže tak? já to strašně návykové a taky to takhle řeším, že si to smažu. Je to hrozně, no? Třeba mm -hmm. Člověk se to tom zaseká a potom třeba nejde třeba BNB. Jo, ben, běhat jo, nebo jo, něco. jo, přesně tak. S tím taky bojuju. Teďkom jako míň, ale třeba v lednu to bylo hodně takové, jak jsem. Uh, právě se učila, takže jsem hodně prokrastinovala jo, na mobil. Jo. No. A když říkáš uh, prokrastinovala, tak teď se přesuneme, přesuneme k ještě zajímavějšímu slovíčku. Uh, vision board nebo manifestace. <laughs> jo. Říkám to dobře? <laughs> uh -huh. Ano, říkáš dobře. Tak uh, jak, to, jak to u tebe probíhá? Protože uh -huh. jsem viděl nějaké obrázky uh, yeah. na TikToku možná něco bylo. Yeah. Takže jak to u tebe probíhá? Protože já to třeba nevedu, ten uh -huh. systém. Víš co, jako já taky nejsem úplně nějaká, že bych pálila jako nějaké věci a měla kameny a prostě modlila se, u toho to ne. Jakože, mm, já... Ok, můžu? můžu. se to já a co jsem viděl, tak ty máš nějakou plochu na počítači. Aha, a tam máš nějaké ty cíle, jo, jako to jo, máš jo, pak plochu tomu... na počítači, máš obrázek. Jo, jo, jo. A to je Mám ten Mám to i na Mabelu. Aha. Vás, vlastně jsem, já si to dělám každým rokem. Mm -hmm. Dělám si to v to... Karvě a dávám si vždycky tam to, co bych chtěla zažít ten rok. To je husté. A to je <laughs> prostě i na rok, jo? Na celý rok to máš. Je to na rok, jo. Mm -hmm. Většinou si to takhle obměňuju co rok. To je husté. Jo. A vlastně pomáhá mi to takhle um, si vizualizovat, co chci a prostě je to práce s myslí. Vidím tam boty a potom si je koupím, že? Jo, jo, jo. Je to tak, no. Jo, jo, jo. Ale někdo má třeba na na to mm -hmm. a ty se dáváš na to, na co se díváš častěji. Na ten mobil a třeba na ten počítač. Jo, já jsem strašně minimalistická v jakože v domácnosti já nemám ani obrázky a tak, tak jo, to však, mám že? ráda, jo. jakože když je prázdno, takže... Aspoň nemusíš ukryzet tolik. No, ne? jo, přesně, ten, to, to, jakože všechny věci jsou jenom to. Pracho. A kolik jde tam až těch obrázků, jako, jak si to dokážu představit? Jako máš tam čtyři rozdělené obrázky nebo deset? Ještě jich tam mám strašně Fakt? hodně. Mhm, tak třicet aspoň. 30. <laughs> Takže třicet nějakých cílů, co bys chtěla jako za ten rok. A plní se ti to třeba z minulého roku, když jsi měla, tak splnila jsi nějaké. Jakože určitě hodně věcí, ale ne všechno, jako <laughs> jako na všechno. To je třeba polovinu, že? Jo, jo. A dělám si i vlastně takhle na konci roku cíle, co mhm. bych chtěla, jako takhle všechno zažít, co bych chtěla mít hotová, tak a ty se mi plní jako víc. To je super. Jo, jsou takové víc konkrétnější než ty obrázky. Jo, jo, jo. Jo, to jsem slyšel už dávno, jako že třeba, že napiš si papírek a jo. tam si napiš, co chceš a potom jo, si na to. Jo, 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 já jsem o tom hodně i četla. Jo. A jo. jako já si myslím, že ti to hodně dobře pracuje s tou myslí. Potom za to, jakože... Jo, hodně lidí říká, že kdež... to funguje, no. Jo, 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 jo. když si zatím ani nevíš, že? Mhm. Super. <laughs> uh, ještě jsme vlastně nešli Instagram. Baví mm -hmm. tě třeba Instagram? Teď? Uh, já popravdě ani nevím. Jakože strašně se mi líbí Aha. sledovat tam lidi jo, jo. a strašně se mi líbí takové ty estetické fotky prostě těch holek, ale já nejsem ten typ člověka, který by měl prostě tak hezké fotky. Jo. Jakože já jsem asi takový jako lenivec na to a jo. strašně mi ještě když prostě chci udělat nějakou fotku a není to podle mých představ. Ale no, nejsem asi úplně takový ten typ na to úplně, jo, jo, že, že jo. by se mi to tam nějak jako... Takže Instagram hodilo. až tak nehroutíš, jak třeba, že by si chtěla být influencerka, anebo hroutíš spíš videa než ty fotky. Nebo jak to, jak to bereš vlastně ten Instagram? Jestli tam natáčíš vlastně příběhy. Příběhy jsem viděl, že natáčíš docela často. Jo. Takže touto cestou asi jde, že ty příběhy a Rioska taky, nebo? Jo, když... taky jsem tam, ale teď jsem měla celkem takovou pauzu Aha, a je to taková jako, jako jak, jak se mi chce, no, popravdě, jo, jo, jakože jako, ten Instagram bych chtěla mít fakt hezky, ale jak říkám, jsem strašně líná. prostě dělat ty hezké mm, fotky, já na to asi nemám takový cit, jak některé holky, mm. což mě trošku štve a chtěla bych, jakože, nevím, mi připadá, že oni jako vyfotí si a noční stolek a vypadá to tam krásně a já, když vyfotím noční stolek, tak to vypadá <laughs> úplně odporně, <laughs> takže... Jo, no. Tohle bych chtěla, jakože mít takový, takový mm -hmm. cit, udělat fotku, no. A ještě je pravda, že já třeba, když se podívám na svůj Instagram a chci tam dát další fotku, tak já říkám, ty, jo, ta není tak dobrá, jako ty předtím. Jo, jo. A říkám si, tak to tam nedám. Jo. A, peš, a potom tam mám malou fotek, no. mm. Ale stejně ten Instagram se nějak přehoupl k těm videím, no. takže jo, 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 jsem viděl, no. že tam natačíš nějaké krátké vlogy, nebo takhle, jakože to máš nějaký sestříh, no. Jo, mm -hmm. taky tak, no. Takže to může být. Ale... Já jakože se snažím takhle nějak přidávat všude, no, ale hmm. na ten Instagram teďkom asi nejmíň. Jo. Jak je důležité mít pro tebe kvalitní mobil? Viděl jsem, hmm. že máš i foťák, tak vlastně na co tvoříš? Jo. No já jsem hodně, z začátku jsem točila jenom na mobil, ale já jsem měla takový starší a hmm. ten zvuk tam byl úplně jako hrozný. Takže jsem si koupila foťák kvůli toho, ale ten taky nebyl úplně ideální. A tak k tomu se ještě kupují zvlášť také mikrofonky, ne, na ten foťák? No, ale právě ten foťák byl takový jako už starší mm -hmm. a koukala jsem se na to a on tam nešel nějak mm -hmm. připojit, neměl Škoda, to no. Takže uh, jsem si kopala nový mobil a tak jsem jako spokojená. Jo, jo. Jako já nemám žádnou profi v tvorbu a na ten iPhone to podle mě úplně jako bohatě stačí. Mm -hmm. Jo, já si myslíš, myslím, že to jo. stačí na ty vlogy. Hlavně jako takhle, já pořád beru to, že to je začátek. Jako nechci sypat do toho třeba kameru, no jako nechci si kopovat kameru za 15 tisíc, když vlastně mě to nic ještě jako takhle nevynáší a můžu to točit i na ten mobil. Jo, jo. Proč to nevyužít? A vypadá to dobře. jako. Jo, děkuju. Barevně i to. A i ten stříh, chápeš? Ty si dáváš zase zaležit na tom stříhu a jo, tak. Jo, jo. Takže dá se normálně i mobilem, takže jo, proč ne? Jo, jako... jo, jo. Já jsem tež natačil podcast před tím mobilem, teďka mm -hmm. jenom kamenu sice, ale yeah, yeah. jo. No, už celkem a i, profi vybavení. No, a i Brocast natačil mobilem jinak, mm -hmm. jestli znáš podcast jo. Yeah, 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 yeah. Zná? Tež mají hodně, uh -huh. ne taky miliony, si... ale stovky tisíce yeah, yeah, jo, ja, Taky se rozdělili, no, jo. Yeah. Takže dá se, proč ne? Uh, to je takovou zvláštní otázku, tvůj postoj k práci a vyhoření z práce a takové, měla asi někdy pocit, že je že toho na hlavu? <laughs> Určitě jo, a hlavně jsem měla hodně práci, které mi jako vůbec nebavily a strašně jsem se do toho nutila, ale no jo, znám to a je to nejhorší asi a vlastně víš, že s tím nemůžeš jako v ten daný moment nic dělat, no je to těžké, ale já to tak mám, že vždycky prostě třeba k tomu studiu a k tomu studuju mm -hmm. a prostě si říkám, že tohle není moje konečné pracoviště a Prostě půjdu dál a půjdu někde líp, a akorát to teď musím přežít. Přetrpět. Mm -hmm, mm. Jo. Ty ještě děláš školu vlastně? Nebo? Teď jo, jo. jo, jo jsem v prváku na, mag na magisterském. Mm -hmm, mm -hmm. A nevím, <laughs> to je... magisterské je pěkně těžké. Jasné, no je to těžké. No. Jo, jo, jo. Ale jako, super, že pokračuješ. A Snažím uvidíš, no. se. A já jsem právě měla práci, která mě nebavila, takže já jsem zase zkusila tu školu, ale během toho vlastně jsem si našla práci, která mě baví. a tu školu už tak nehrotím třeba. Jo, já jsem sledoval třeba ty tvoje vlogy z Brna. Mm -hmm. A to bylo super, jak jsi řekla úplně, že to tam necítíš a že bys se chtěla vrátit do toho Ostravy. Jo, to jo. bylo super, to říct nahlás, se mi zdá a že aj tak motivuješ třeba další lidi, co tu prostě tam necítí v tom městě nebo místě, mm -hmm. aby se třeba mm -hmm. přestěhovali, že? Jo, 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 Jako je to je to náročné stěhování mm -hmm. jako všeobecně, jo, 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 ale jo, jo. fakt jo, jo. Je to náročné, mít. no a i vlastně mi tam z, jako zůstaly nejlepší kamarádky, takže mm -hmm. jako já Brno miluju pořád, a ráda tam jezdím i za něma. A jako mrzí mě, že prostě nemůže být tady, jo? Jo, jo, že, že jo. nemůže mít všechno prostě Aha. takhle. Jo, jo. Ale fakt, když to člověk nikdy necítí, a třeba teď, když jsem se stěhoval a byli tam nabídky nějakých bytů nebo baráků, prostě to necítil, tak jsem s tím mm -hmm. nezaplatil mm -hmm. částku. Mm -hmm. Nešli jo. jsme tam. Jo, jasně. Jo. Teď jsem ve Frýdku zase. No. <laughs> ale jako Frýdek je strašně hezký. Jak jo. jsem se stěhovala zpátky, tak jsem chtěla jít první do Frýdku, popravdě mm -hmm. Protože mi se tady líbí i to, že tady je kousek, jako přehrada, kde si můžeš žít zaběhat. Jo, jo, taky je to dobré. A jako je tady všechno, takhle. No, ale nakonec to vyhrála ta Ostrava kvůli té práce. Já a... teď mám vlastně práci v Ostravě, takže je. je tam hodně práce, no. Jo, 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 to určitě, no. Um. A já nechtěla jsem být závislá na autě, takže jsem zvolila Ostravu. Mm, mm. Já jsem třeba se sem furt Ostrava, když bydím ve Frýdku. Mm, jako mm, mm. <laughs> a, a máte to tu fakt krásné a jako ta lokalita fakt jako top. Aha uh, uh. <s> jsme, v čem stříháš videa? To jsme tady neprobrali. Jo. Pro ty, co stříhají videa uh -huh. a chcou prostě i na YouTube, nejenom na TikTok, tak v čem by měli stříhat? Pro tak já jsem úplně like, jo, ale já stříhám v iMovie, úplně se mi to seká pořád. Se to? <s> jo. A že jsi říkala, že máš s M1 čipem, jako něco. Jo, a... ale pořád, jakože. Já si myslím, že to je chyba ta iMovie, ne nemyslíš si? Nevím, já jsem v iMovie nikdy nestříhal. No, jakože. Nevím, není to úplně ideální. Mm -hmm. A Právě jsem ráda, že jsi mi poradil. Jo, program. Uh, poradím i tady lidem, že <laughs> DaVinci da Resolve, výborný program, a je zdarma. zkuste mm -hmm. to stáhnout. Je milion návodu na YouTube, jako. takže uvidíš, no, jestli to bude vyhovovat nebo ne. Já jsem právě chtěla si koupit ten Mac, že prvně mm -hmm. začnu stříhat v tom iMovie a potom si koupím ten program. Ne, Asi si nespomenu teď, jak se jmenuje, je to něco pro. Stojí to 8 tisíc. Aha. Všichni v tom stříhají. Všichni uh, prem, Premiéra? Ne, nevím. Ne, já to přece nevím, protože jste ten jo, nevím, jo, jasnout. jo, jo. Jakože fakt si teďkom nespomenu. Potom ještě Vegas, ale ten mm -mm. není přímo na to. Ne, to přímo, jakože myslím, že to je přímo jenom na Apple. Aha. Hmm. Tak nevím, jestli to ta premiéra nebo ne. Premiéra, to myslím. A tak potom je ještě něco na Apple, ale já v tom nestříhám, protože mm -hmm, nevím. No. Jo, ale právě v tom stříhají všechny youtuberky, takže jsem si říkal, že prostě si koupím, mm -hmm. ale osmička za program je dost hodně. Je právě ten Davinci Resolve mm -hmm, fakt zdarma, jo, takže doporučuju, pokud fakt zkusím, fakt hledáš. Jo. Děkuju. A, je, a v čem děláš náhledovky na videa? Protože je to taky mm -hmm. důležité pro YouTube. Jo, jo, jo. Na TikTok ne, ale na YouTube, mm -hmm, jo. Prostě. Mm -hmm. Člověk si nad tím. No. Tak to dělám v Kanvě. Všechno. Kanvě. A spokojenost. Jo, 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 oni to tam mm mají -hmm. super. Pořád přemýšlím, že bych si koupila tu placenou verzi ještě mm -mm. k tomu, jo. že to oni tam mají, že si můžeš měsíčně za nějaký poplatek a máš všechno. Jo, jo. Měš tvo, ale ty měsíční poplatky. Já bych třeba razově by třeba dal, nevím, 500 korun a měl by to. No, na to, jo, no. To, je to je taková škoda, no, těch programů. Je, je. Jinak já používám Ponto, Si znáš. znáš. Ne, vůbec neznám. Hmm. Já ti potom ukážu, jo, v čem dělá na já, A, jo, tyž, vidíš, jaká to jednoduché, celkem, je, je, no. je, je tak je, a prostě fakt jako ta kanva mm -hmm. ona tě aj jako víš, inspiruje, má tam hodně šablon to je a super, tak, ho. takže tam máš vlastně i na Instagram na hodně. nějaké šablony, ne? Jsou jo, tam, taky, no. jo, i do se, tam mm -hmm. mají jako pro videa a tak, to je super, no ale jinak, co říkáš na to že někteří mají náhledovky koupené na YouTube, víš, že si je nedělají sami, uh -huh. ale prostě jsou uh, lidi, co nebo jak se mu říká uh, Prostě designéři těch náhledovek, co si je zaplatíš a oni ti dají náhledovky. jako no, jako šla by si do toho? Tak teďku asi ještě ne, ale Aha. dává mi to smysl u těch jako velkých lidí, protože já někdy ta náhledovka jde takhle a někdy prostě jo, se jo. S, tím, s tím fakt štvu dvě hoďky, jo, jo jako je to někdy to je prostě, že nevíš, co tam dát a tak a podle mě těm lidem, co mají fakt hodně jako velké čísla, tak to usnadní strašně hodně. Jo, já si tež myslím, že je to super nápad, na ty nahrávky jsou boží. Akurát, no, že, přesně. Akurát, že mě někdy, že vypadají podobně. Ty, a já říkám, to tak tady to je. Chápeš? Jo, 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 jo že, to je pravda. Že by bylo dobré, kdyby bylo více těch, jak se tomu říkáte, jo? když dělají nahrávky, když dělají Prostě těch tvůrců kde kdyby byla konkurence větší, protože jo, teď jsem jo. viděl jedno, jeden kanál, co prostě dělá všem a já říkám, ty prostě prostě nedělá více lidí. Aha, já třeba v tom nejsem až tak dobrý, ale tam vidím potenciál. Jo, jo, no. to, jo to je pravda, no, že to je takové. Víš marketingu můžeš mm, někoho zaměstnat. Mm -hmm. Mám v práci grafičku, tak no, navrhnu. Grafik, až, to je to slovíčko. Až, to, až založ, založí business. Jo, jako já myslím, že to je jako jeden. No. Jo, určitě, jo. Uh, co na točení uh, na YouTube a vlastně na všechno říká tvůj přítel. Ne? Tak to je jakože můj takový velký fanda, on fakt jakože mě hodně podporuje a já jsem si nebyla jistá tím začátkem. A, a čím jsem... jakože, jestli to chceš ty nebo čím si nebyla jistá? Já jsem se strašně styděla prostě, Aha. že já jsem věděla, že se to dostane k lidem z třince. Já jsem to prostě věděla, jo, to tam je, 13 je taková vesnice, kde ví všichni o všech a všichni pomluvají všechny, mm -hmm. takže já se pořád mám nějaké trošku trauma z toho a bála jsem se, no a právě jsem se ptala, že co by na to řekl, jestli by to nebylo trapné, jestli by s tím souhlasil a on, že fakt, že to mám jako dělat, jestli to chci dělat. Jo. A jakože úplně do mojich videí nějak nemluví, on je taky takový středlivý a nemá to moc rád, jakože... jsem vždycky... si, no, že no, tam moc nejde. Já říkám, proč ho tam nedá? No, já vždycky fakt, když na něho nasměřuju kameru, tak on jak Chandler, vždycky víš, jak viděl si přátelé, jak jako prostě on... Pár dílů. Měl na, jakože měl se fotit, tak Aha. on vždycky tak, tak takhle, jako... Jasné, jasné třeba časem. Jo, jakože, jo, do toho určitě nechci nutit. Jo, jo, jo. Ale jako je to husté, že si jdeš pro i, i, navzdory tomu, že lidi to moc nechtějí. Mm -hmm. uh, a je to, někde jsem slyšel, to tak bývá, že, myslím, že Ritmus to říká nebo někdo, že většinou jako lidi, uh, že to přijde divné a yeah, yeah. Uh, ti říkají, až to neděláš a potom, mm -hmm. jak má člověk čísla a z toho yeah, peníze, určitě. tak potom píšou, že to je super, to je yeah, boží yeah, a tak, no. yeah, yeah, Akorát, že to, to, to překlenou, je... takovou jako nikdo to... neumí nic hned, že? Mm -hmm, no přesně, jako, já se koukám také na svoje první videa a prostě si říkám, "Ježíš maria, co to je? je to a tak, no. vím, že prostě za dva roky se kouknu na videa, co točím teď a řeknu si, ty vole, co jsem to dělala? Mm -hmm. Ale je důležité uh, je začít, přesně. Já, jako. já, já. Protože já jsem se teď uh, nedávno díval zpětně na rok nebo dva roky staré mm -hmm. video a říkám, to byl špatný zvuk, to já, bylo já, špatné přesně. všechno ty opět vidíš potom na sobě ten progres a vždycky ty videa můžeš smazat. A víš, co ještě bylo? Progres v té mluvě, víš, jakože yeah. člověk si říká, ty natáčíš hodnocně se natáčela na reakce, mm -hmm. OK, ale aspoň něco. A fakt já si všiml na sebe, že před tou kamerou mluvím už v pohodě. A jo, tak, jo, víš? jo, taky. A hlavně prostě z začátku mě přišlo, že jsem v těch vozích ani nemluvila. Fakt, mm -hmm. jakože jsem vždycky tam řekla tak jako dvě věty. A Jela jsem to tam písničkama a teďka se to snažím právě otočit, že tam dobře. snažím jako co nejvíc mluvit. To je dobře, protože jak když sleduju vlogy, mm -hmm. tak nechci, aby to bylo jak video z dovolené, víš, no, jasně. písničky, jo, jenom takhle. Jo, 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 ale, protože já jsem taky dělal videa z dovolené, uh -huh, si dáš uh -huh, tam hudbu a jo, nic jo, tam děje. Jo. Ale to, to patří třeba na TikTok, nebo prostě jo, na Arilsko, přesně, ale no. to do vlogu podle mě patří to mluvené slovo mm -hmm, a jdu ty jo, jdeme na řízky, nevím. <laughs> jo, jo. Prostě ten příběh tam hledám, určitě. Takže to děláš výborně, no. A jak to děláš taková pozitivní, jako na vozích se mi zdá, že... No. že ty... Já. no nevím. Na těch videích se mi zdá, že jsi taková pozitivní. Jo, jo, tak snažím se určitě, jako ne, no, vždycky jsem určitě pozitivní, hmm. ale tak nějak říkám, budu si život, který jakože mi dává smysl a dělám to, co mě baví, čím dál tím víc. Mm -hmm. Takže to si myslím, že ti potom jako samo takhle Namotivuje z pozitivní. A... a snažím se být pozitivní, Ježíš. Uh... <laughs> já mám kolem sebe hodně negativních lidí a taky se je snažím zpozitivnit. A jakože nechci být taková, víš? Jo, že jo. A je fakt, že. Já budu nějak... stěžovat na všechno, Právě no. jako nechci. Jsou nějací i takový negativní. To musí být asi povaha nějaká problém. A víš co? A je rodina, víš, Aha. že prostě už jsou starší a všechno je bolí. A já to chápu, jo ale tak prostě musíš si užívat to, co máš a jakože zase nikdy nevíš, kde se jako neprobudíš, že? Mm -hmm. Je to tak, že jak říkáš, no. Yeah. A hlavně to je fakt, jakože vidět, cítit toho vlogu, no. Mm -hmm. Možná i proto mě to baví, jakože víš, jak jak máš yeah, nějaký yeah, špatný den, yeah, nevnitř, yeah, tak co pustíš, yeah, yeah, yeah. ale taky nechceš Určitě. vidět jako uh -huh. nebo takhle. U na U té mi to nevadilo, protože vím, yeah, že vyšel nějaký yeah, popar. Yeah, jo, yeah. Ale, uh, tak no, yeah, Ale tady. jakože. Mm, nejsem vždycky pozitivní jo? a mm. vždycky, když jako, že nejsem pozitivní, tak popravdě to natočím, mm. protože jako poslední co mám chudě mít mobil před pusou a mluvit jo, něco, jo, že? Je to takže, těžké, no. jo, takže jako není to úplně autentické, jako úplně stoprocentně, uh -huh. protože jako když mám semestr a musím se učit prostě 20 hodin, tak nechci prostě se natáčet, uh -huh. <laughs> mám problém sama se sebou a to uh -huh. ne. Takže uh. takhle, no, jako není to úplně 100% real. Ok, to bude možná souviset s tím učením. Uh -huh. uh, kolik dáváš kávy denně? že <laughs> <laughs> já jsem to viděl všude, že ty s kávou, ty s kávou. <laughs> Jo, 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 ale víš co, dávám jednu až dvě. Jo, jo, mm. tak to není tak. Ne, myslím. ne, ne, ne. Já jsem to hodně omezila, protože když piješ hodně kávy, tak ti je potom špatně, že? Takže... Já teď piju ty energy drinky, já neměl bych. No. no, to, je ještě, to je ještě horší. Hmm, já vím, mm. A musím se, a hlavně je to dražší podle mě než kafe. No, I když ty piješ no, nějaké lepší kafe. Nevím, No, tak... nevím, no, jakože že teď celkem hodně zdráhly ty kapučina, teda. <laughs> jo, já si myslel to normálně jako kafe, co si dělá yeah, doma. jo, jo, jo. No to, to, Ta, taky teďka. Taky, můžete. taky zdražilo. Bohužel <laughs> všechno zdražilo. všechno. Inflace. <laughs> no. Uh, tady mám takovou otázku, že jak vnímáš tuto dobu? ty Říkáš, že vnímáš takovou zrychlenou. Někdy já je třeba vnímám trošku, že i depresivní, jak vidím mm -hmm, právě, právě mm -hmm, ty vlogy mm -hmm. některé a to, že je trošku i depresivní, je to takové zvláštní. No, ta je to zvláštní a hlavně po tom covidu mi to připadá strašně takové všechno jiné. Já nevím, jestli to je tím, že už jsem fakt jakože úplně dospěla, mm. anebo prostě, nevím, je to takové ale všichni se je... pracují k tím 90, kam se mi zdá teď. Že to je fakt jako, všichni jsou být retro je, a to. Jo, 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 asi i takhle, že zase jako, to, určitě to byly super časy, že? Jako mm -hmm. nebyly telefony. Nebyly telefony. Což je zvláštní, že nadáváme na telefony, je, ale zároveň tvoříš pomocí telefonu, jak bychom netvořili vůbec nic, no. Chtělo by to nějaký větší balans, no. Jakože mm -hmm. tvoříš, ale potom si tři hoďky jen tak na TikToku a scrolluješ a vlastně vyčerpáš si všechny dopamin a je ti potom na nic. Jo, jo. To je, a nebaví tě nic. To je téma podle mě tohoto desetiletí nebo takhle, ten mm -hmm. dopamin podle jo, mě. Jo, no? jo, jo, jo. Že zkrotit to nějak, no. No, jo. Takže taky sama v tom, jakože se na to pořád zaměřuju a snažím se v tom najít nějaký balans, abych jakože nebyla nevím, sedm hodin na mobilu denně, že? Jo, jo, jo. A já si říkám, že ty lidi se fakt jako někteří a v téhle době se rozlišuje mezi fakt tvůrce a ty, mm -hmm. co sledujou. No. Jo, jo, je to, je to jo, zvláštní. Jo. Jo, to asi jo. Ale víš, co mi připadá, že teďkom jako hodně lidí tím TikTokem jsou tvůrci jo, vlastně. Jo. Což je super, že se jo, tak otevřelo jo, jo, jo. a právě se i nové tváře objevily. No. Mm -hmm, Já mm -hmm, jsem třeba hodně. měl podcast podcastu Barušli, mm -hmm. kdež TikTokerka teď vyrostla, takže super jo, úplně. Jo, no. jo. Ten TikTok je fakt super, jakože když se tam chytneš na to dobrou drahu a můžeš jako rychle vyrůst. Já já nevím, co na to natáčet, protože já už jsem starší, ja, že? Ja, schytnout se něčím. Jako taky vždycky jako tápu, co, jak. A, A nechci se nutit, víš, mm -hmm, jako tak. Mm -hmm. uh -huh. Ale je to příjemnější točit na YouTube určitě, no. Mm -hmm. Jinak tvoje takové životní téma, co jsem si tak všiml, je, je balance, mm -hmm, Jako takhle. Mm -hmm, na čem teda balancuješ všechno? Ja. Víš co, balancuju vlastně na to, jak jako normálně být úspěšná v práci, ve škole, být úspěšná, jakože úspěšná, no, být dobrá přítelkyně, dcera, jakože celkově trávení čas s rodinou, s kamarádama, do toho nějak cvičit. Jako je toho strašně moc <laughs> jo, na jednoho jo, člověka, jo. no. Do toho vlastně ještě ten YouTube, takže takhle, no. Ale já to mám ráda strašně, jo, že mě to baví všechno. A tak lepší, než se nudí doma No, já bych se potřebovala naklonovat. <laughs> Jinak jsem slyšel od Petra Máry, to je takový mm -hmm. youtuber, že on to taky řeší, ten balans, a on říká, že máš nějaké tři plíře, jo? že máš rodinu, yeah. kamarády a nějakou tu práci. Mm -hmm. A on říká, že nejde být na těch třech plířích, no, to a ne, no. že vždycky musíš někoho jako, mm -hmm. že zanedbat. No? Jo, a on jo, říkal, jo. že jako přizná to, že zanedbává ty kamarády, mm -hmm. ale že fakt tu práci a tu rodinu jo, ne. Jo, jo. Já Takže se to tak jako těžké. snažím tak jako vyváženě ubírat, že třeba vím, že teďkom prostě potřebuju víc školy, takže ubírám i trošku tu rodinu a potom vím, že jako jim to zase všechno vynahradím přes léto a tak, takže hmm. se to snažím i takhle během roku více skloubit a no je to masakra jako někdy. To je podle mě celoživotní takový, jo. jak to říct, taková cesta. Jo, bula, určitě, co. jo, no. Takže to je dobré téma, no. Hmm. Jak to vlastně ty všechny, jako, kombinuješ tak je to. jako taky je to těžké ten YouTube já říkám že pondělí a středa mám vyhrazené na svých videí mm. a potom se snažím jako s přítelkyní že něco kutit. No, do toho vlastně musíš točit chodit do práce no, že tak no. taky a to jako, jako nestíhá moc ty kamarády právě, jo, jo, jo. což je blbý ale jako naštěstí no. jsem celkem takový jako hodně introvert a hodně jsem si pro tři ty kamarády takže já mám jako tři. <laughs> jo, jo. takové hodně blízké, takže jako není to tak složité jako tady tohleto jakože, že se s nima setkat ale jo, chtěla bych bych s nima určitě častěji, ale i ostatní, jako my jsme dospěli, je to prostě je to takové jiná, no. jiné, že je to prostě jiná. tak my jsme plánovali s kamarádkou, kde se jako setkáme a našli jsme jako termín za měsíc jo, to je hmm. prostě masakr a to ještě nemáme děti. Jakože tu plánování mi taky nejde. Máme tady zajímavé téma, a to jsou holy. Holy jako, <laughs> říkám to dobře. <laughs> jo, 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 říkáš to dobře. Uh, jak se díváš na oblečení a na, na tohle, na ten segment. Uh, jakože miluju to, ale zároveň vím, že je taková doba, kdy prostě si toho nemůžeš kupovat až tak moc, nebo neměl bys, jo, protože skoro to oteplování a fast fashion a tak. Takže se v tom taky snažím najít nějaký balans. A Snažím se hodně rozmýšlet to, co si kupuju, takže. A ty máš rádu minimalismus, ne? Jo, hodně. Ale zase máš velkou skříň, takže to obloč... <laughs> Třeba ji naplnit, že? Třeba ho Ale jako já zase hodně prodávám věci na Vinted, takže to takhle vyvažuju. To jsem ještě neskusil. Tam se staré věci prodávají, anebo i nové, nebo jak to tam chodí? Jak co nechceš prostě z oblečení, tak jo. to si tam prodáš. To bych mohl zkusit, no. Mm -hmm. Ale nesmí to být jako nějaké špinavé nebo už no staré, jako že. že. Víš co, záleží asi jak moc. Jo, jo. Jakože <laughs> asi ti tam nikdo nekoupí nějaké jako roztrhané tričko, ale nějaké jako třeba mám i starší věci a normálně to lidi kupujou. Mm -hmm. Takže já jsem vyhazoval něco do Adry. Jo. Ale to už bylo podle mě zase Zenitem jako takhle. Mm -hmm. A všiml jsem si, že kupuješ i se second handu jako oblačí. Jo, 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 taky. Jo. Že to málo lidí takhle má? No, právě proto, že já se snažím jako na, že já se snažím Najít ten balans a nechci, jako, že nepotřebuju kupovat jenom nové věci, a někdy v těch sekačích jsou jako nové věci, jo, jo. Takže jako proč zbytečně. To je vlastně takový vintage, akorát, že to je offline. Jo, přesně tak, jo. A jo. můžeš si to zkusit, takže Aha, to je super. Jo, jo. A to je ono to tam je už vyprané, že v těch sekačích, nebo ne? Nebo... Jak... Uh, jo, asi asi by měli. No, takže to můžeš zkusit. Tak snad. Vlastně. Jo, <laughs> asi jo. Já jsem právě nechodil nikdy, ale slyšel jsem to třeba od samé, od repera, že chodí, jo. Jo, jo, jo. A... To je super, podle mě. Jo, a musíš si najít nějaké jako dobrý, no. Jako, že to je taky to takové, že někdy, kde jako vejdu, tak, mm, mm. tak tam moc jako, že dobré se káče, jako dobré věci nemají, takhle, jo, jo. ale... A mě baví, ale třeba v obchodě, v některých, jako přehrabavaty ty věci jo? a něco najdeš prostě dobrého. Tak mě to strašně <laughs> pridičko... nebavilo ze začátku, hlavně, jak jsem byla jako mladší, mm. ale teďkom jsem si už jako našla tu cestu svoji a jako chodím do svého oblíbeného, takže... Jo, jo, jo. Um. Co říkáš na dnešní módu, že je to takové zvláštní, třeba jednodělné plavky, nebo, chápeš, to se neopálí ta holka? Já, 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 je to divné. Ale, ale ne, strašně taky. se mi líbí jednodělné no, plavky, ale právě no. proto, že si neopálím břicho, já jako nanosím, no. Právě, já, jako, že si nedávno představit, co se potom jako, že děje, když to uh -huh, sunde uh -huh, jako jak to vypadá, vtipně, no. A potom se vrací široké kalhoty. Jsi yeah. pro široké kalhoty nebo úzké? Víš co, to pohody je prostě extrémně, mm. jako to stojí za to, fakt. A asi nejsem tábor jako jenom široký no, kalhot, no. ale mám je fakt teďkom ráda a taky jsem si pár pořídila. Jo, jo. Jenom extrémně úzké, protože já se to prostě nevlezu a to. Takže chlapaj chla to. No, mně připadá, že, jako, že když má chlap moc úzké kalhoty, tak vypadá jako fotbalista prostě, názor. <laughs> jo, jo, jo. Já jsem hrál fotbal jinak. No, pojďme dál. Uh, Jaké špatné zkušenosti máš s autama? S autama? Mm -hmm, já jsem slyšel v jednom <laughs> blogu, <laughs> yeah. to bylo, že máš hodně uh, špatné zkušenosti s autama. Víš co, mi připadá, že já mám pasmo na to, že mi praská pneumatika. A vždycky prostě úplně... Jak to děláš? Jako? Já nevím. Jakože aj, aj ty cesty naše nejsou úplně ready. A já jsem... Já... Přísahám, že jsem jela prostě normálně po dálnici hmm. a něco tam uprostřed bylo, já jsem si toho nevšimla, nestihla jsem prostě zareagovat a, a rozervala mě to tak gumu, že nikdo nechápal, co jsem s tím kolem dělala. A půčky, a ty si rychle šla ke krajnici? Sjela jo, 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 Aspoň jo, tak, no. jsem, no, jo. A bylo to tam jako v pohodě, že tam byla i jako místo, jo, u kranice. Jo, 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 Dobře. Ale... A nestalo se mi tohle poprvé, no. Že... Takže pneumatika rozrvaná. Jo. jo, několikrát. A tak potom musela přijít nějaká pomoc a to jo, jo jo, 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 Já jsem potom jakože už si na to uh, i, já jsem si potom i vybírala pojištění na to, jo, jo. že vlastně m, jsem v měla odtah, takže... Jo, super, super. <laughs> jo. Se platí. Ale je to takové nepříjemné, že prostě, když na něco najedeš, tak už, už to očekáváš, víš, že prostě se že se ti to stalo a hmm. nevím, no já to takové strašně se tohohle třeba bojím. Jo, jo, mě třeba došel benzín jednou, to bylo Já jsem říkal, to ještě dám, jako cestu jo, jo, jo. z práce do, uh, a domů, ale jak jsem šel domů, tak to došlo naštěstí toho takém úseku, že jsem v klidu odbočil. Do toho, uh, do toho a ono to jakože že ze začátku jede úplně pomalinku, ale je pořád je Jo, 11. Jo, já jsem to ještě chtěl odstavit jo, jo, tak pěkně, ale volal jsem hned k který šel za mnou jako z práce, takže mm -hmm. pohodě mm -hmm. se jsme to vyřešili, ale jako. Mm, bylo to zajímavé, no. no. A už se to na to dávám pozor, no. No, tak Tebe. to věřím, no. <laughs> Taková blbost. Jo, jo, jo. To zrovna věc, kterou jako můžeš no, ovlivnit. No. Potom ještě to stojí něco, že ten kanister, než to mm -hmm, tam tankuješ, mm, že to. Mm. <laughs> Takže... Ale je to takové to, no. Takové... Ale jsem rád, že se mi nic horšího nestalo. Jo, no, jako... je to takové nepředvídatelné. Prostě to na toho mm, to v takové... no. No ty další trasy, nebo tak. Mm -hmm. Nebyl jsem nikdy třeba v Chorvatsku. To se trošku, trošku no. mám respekt. Já taky, jo. Ale možná je to tím, že já jsem nikdy neměla úplně nějak jakože nové auto, že mm -hmm. jsem vždycky jezdila v takových trošku starších nebo dost starších, jo. takže asi i to je to takové, že tam se ti může vždycky něco pokašlat. Takže jednou se ti praskne pneumatika jako na dálnici a po druhé taky na dálnici, nebo si na, na, na To je tam spojené s tím, že někdo najde na patník? Ne, ne, vždycky, vždycky, jel, vždycky to bylo zase... na dálnici, jo. Vždycky to bylo na dálnici. Myslím, že se mi to stalo dokonce třikrát, jako, Myslím. ale fakt vždycky na dálnici. Ale u toho prvního, možná za to můžu trošku já, tam se to opravovalo, ale tam byly díry všude, díry všude, <laughs> ježíš ostravský jo, ten je, je, slovník. Je, je to hrozné ty cesty tady, no. Takže já jsem ani neměla kde odbačit prostě. Um, teď to máme trošku o Londýně. Mm -hmm. Řekni mi jedno místo, kde bych měl zajít, když budu v Londýně. Jo, tak procházka kolem řeky. Jo, mm -hmm. dobře. Určitě. Já mám jako procházky kolem jo, děky. Jo, jo. A je tam úplně všechno. Je tam Big Ben, je tam London Eye, hmm. jsou tam různé jakože, ty budky telefoní jo, jo, a je takové, že fakt je to tam strašně krásné. Jo, jo, jo. Jako, chtěl bych to zažít, jako ten Londono? Hodně lidí to říká, Víš že... Co? Tím, já tím, jsem tím, vůbec nechtěla. Ne? Mm, mm, mě to vůbec nalákalo, protože všichni říkali, jak tam je draho. Tak já jsem si říkal, mm, asi to jako ani nepotřebuju. Já, já jsem slyšela, že tam levné oblečení, není to pravda? Nebo záleží, jak jde možná, že? Asi jako, že nepřišlo mi to nějak levnější než Aha. U nás. ale to jsem to už slyšel už jako dávní, uh -huh. před asi pěti nebo deseti lety, že tam prostě uh, bratanec tam pracoval jo. a říkal, že tam jsou fakt levnější levnější Jo, tak jako, co jsem si koupila, hmm. tak to nebylo moc Aha, levnější. Aha, dobře, dobře, To mi asi zatajili takovou informaci. Tak asi záleží, do jakého obchodu chodí člověk. To <laughs> To Gucci je asi dražší všude. No, tak tam jsem určitě nebyla. <laughs> OK, tak uh, Londýn, OK. Uh, ty jsi nakupovala, tady mám takovou jako, otázku, přímo ji přečtu, jak jsem mi si napsal. Jo. Proč by holky měli nakupovat Gymsharku a v Holistru? Jo? Ty jsi to tam řekla přímo, OK, <laughs> musíte tam nakupovat. Protože je to kvalitou úplně jiná. Mm -hmm. Jakože já jsem si teďka objednala nedávno věci z uh, Trendy. Mm -hmm. Oni tam měli takové strašně brutální slově 60% a měli úplně jako zapacené v skoro všechny influencerky, které jako dávali fotky jo. a upozorňovali přímo na ty slevy, ten si objednal asi sedm věcí a jako jedna z toho byla super, dvě takové jako jo, no. nechám si to a zbytek jsem vracela. Je, je, je. Vůbec to nestojí jako za to víš, že si řekneš, že si koupíš jako tričko za stavku, ale za dva týdny si ho koupíš znova, protože už prostě je prostě na nic a Um, snažím se prostě asi víc investovat do těch drahších věcí, protože vím, že to má smysl asi. Jo, jako jo. nekoupím si třeba 20 legin, ale koupím si dvoje Kvalitu. s tím protože vím, že vynosím víc než těch 20. Jo, jo, jo. Jo, člověk měl nad tím přemýšlet. Jo, jako no. jo, jo. Já teď, znám na ty úplně jednoduché trička, mm -hmm. zapravám, jako břicho trochu, takže. To z toho vás, <laughs> no. Já jsem zjistil, že ono je to prodloužené yeah, yeah. a prostě mi to vyhovuje ten stříbrý, mm -hmm. víš? A je, a je taková jakože vypadá a je takové hrobější. Jo, právě, i ten jo, materiál jo, jo, je jo. dobrý, no. A tam víš co, tam jakože v těch uh, levnějších obchodech ti jako pomalu přes všechno prosvítají jako jo. Bradavky, No, to, Jo, že... to je taky na no. Takže teď mám radši kvalitu, než prostě jo, jo. kupovat množství věcí, hmm. no. A i ten minimalismus, není jako, ciziny, jo, jako jo, jo. že mám to rád, no. Takže tak... Jak často cvičíš? Protože jsi říkal, že nebo viděl jsem videa, kde cvičíš mm -hmm. a že jdeš do fitka a takové, jo, jo. tak jak často to máš jakože? No snažím se alespoň třikrát denně, třikrát denně, ne, <laughs> třikrát týdně, <laughs> třikrát týdně, aha. to je takové minimum moje, mm -hmm. ale většinou třeba Čtyřikrát až pětkrát, ale když prostě se mi jako, nevím, mám toho hodně, tak prostě se snažím fakt aspoň třikrát. A jedeš klasicky prostě, že jeden den nohy, druhý ne. Ne, vůbec. A co co? Já jsem takhle jela, no. ale mě to přestalo bavit. Mm -hmm. A já nebudu dělat něco, co mi brzy nebaví, a mám na to krátký život. Jo. <laughs> Takže jsem jela, já jezdím full body Aha. ve fitku, to je jakože posilování celého těla. Plus jednou si tam dám kardio, to se jako u toho koukám na YouTube videa a to úplně miluju. Jako sluchátka. Jo, jo, a prostě jedu na páse, nebo jako jdu do kopce. To uh -huh. no, mám strašně ráda, takhle třeba jdu, nevím, 30-40 minut. Uh -huh. Potom si dám přicho a běh. To se taky snažím. Teď přes zimu jsem moc neběhala, ale teď na jaře bych zase znova chtěla. Nebo jako ještě zima, že asi, ale jako takhle už je teplej. Dneska by to šlo třeba běhat. Jo, jo, dneska jsem právě byla. Hm, vidíš to? Takže takže tohle. A ještě se snažím cvičit jednou týdně Pilates. Mm, mm, mm. až Tož... to doma cvičím. Jo, jo, takže také ženské, no. Jo, jo. A... Protože, ale chtěl jsem vidět, jak to, jak to jo, máš, jo, protože jo, jo. třeba chlapi to mají jinak, že? Uh -huh, prostě biceps, biceps a tak. No jasně. Akorát uh -huh. já nějak, i když chodím hodně do fitka, tak já nevím, já se necítím moc dobře, já mám z toho strašně hlad mm -hmm. a nevím. Nějak mi to nevyhovuje to cvičení. No tak jestli ti vyhovují tři, uh, tři, dny v týdnu, tak je to pohodně. Jo, vlastně. no, jakože úplně nejlíp se cítím, když cvičím čtyřikrát až pětkrát. Jo, jo, jo. To třikrát, to je jako fakt, když prostě mám hodně práce, školy a tak. A mně přijde právě, že člověk, když cvičí, nebo jak, když jsem fakt cvičil třeba ne, že jsem moc, ale třeba Aha, ten měsíc jsem cvičil je. a přišlo mi, že mám ještě více energie, což jo, je jakože že jo, určitě, no. Když člověk, jo, řekl, jo, že cvičíš, jo. tak budeš dojebaný. Právě, něco, ale že pak... já jsem fakt dojebaná v ty dny, kdy prostě nedělám nic, no, takže já se snažím fakt vždycky, aspoň třeba to pilates, jedu z domu a trvá to třeba 30, 40 minut, jo, mm -hmm. to cvičení, takže jako to si vždycky najdu, že, během jo, dne. Jo. Takže to je fajn. To je super. No potom jsem ještě viděl holky, co tam se nějak skáčou na nějakých těch, na nějakých trampolínách. Jo, jo, to? jo, tam jsem taky jako byla. To je teď v modě, Těk jako, jo, že nevím, jo, jo. jak se to jmenuje, ale je to tež... to myslím, že nemá je trampolínky. Aha. A na nich jsem taky byla několikrát. A jo, to je taky fajn. Já jsem to, viděl, to že tam smírno. pustí nějakou hudbu rychlou a je do jo, jo, co to je? je to taková to, no. A bychom, bychom, kombinovat, kombinace tančení a jako trampošky, no. To je super. Je to tak, no. Já jako ráda takhle zkouším nové uh, věci, jo. Takhle jakože byla jsem na boxu, byla jsem normálně na boxu, a. právě i to z yoga, já mám ráda takhle jakože střídat ten pohyb, jo. mě asi nebaví jako takhle, když dělám pořád to sama. Já jsem box zkoušel s kámošem, co boxoval mm -hmm. a vždycky jsem dostal, jako <laughs> venku jsme, věnko jsme cvičili, ale je to zajímavý, dobrý sport, jako pak jako když se člověk do toho dostane, tak uh, si uvědomí, že je to fakt sport, že jde mm -hmm. o ty ruce mm -hmm. a o to. Uh, i, i vlastně i, no, i o nohy, protože musíš uh, hýbat i nohama, a jsi ráno, je to fakt jako mm -hmm, zajímavé. No? Mm -hmm, mm -hmm. Ty techniky. To určitě, no. Takže, chválím. <laughs> a počtaj si třeba, když uh, holky cvičí, tak si po, počtaj i ty kalorické tabulky mm -hmm. a třeba i to jídlo dávají. Ne? Nejedu ne, toho? ne, vůbec. Hm. Jakože já jsem si to takhle jela a mě to udělalo takový nezdravý vztah s jídlem, že m -m, vůbec No mi to za to prostě. Hmm. Já vím, jak mám hlad a je to podle mě jako nejlepší způsob takhle. Jo. A prostě... člověk asi v hlavě ví, co je dobré, jo, že ta zelenina je dobrá, jo. že to se stává Dneska jsem měla na oběd smažák. <laughs> smažák je tak klas klasika. No. <laughs> ale jako právě já se snažím hledat balans i v tomhle tom, že prostě si dám balans, ale nevím, vždycky se tam snažím vecpat prostě nějakou zeleninu, vždycky se snažím mít nějakou zdravější snídaní. Hmm. A třeba sladkou snídaní, což není dobré. No? Mm. Mm, já vím. No jakože vystřelí ti hodně cukr, ale tak jako proč? na... jako na snídaní když... je to nejdálnější, samozřejmě ten cukr než na večeři. Mm. A, ale chtěl jsem ještě říct, že teď uh, řešíme třeba váhu, jakou koupit. Jestli koupit tu chytrou, inteligentní, anebo tu normální. Uh, ty máš tu inteligentní, nebo? Já se nevážím. Ne? Aha. ne. Tak, <laughs> no, já, nejsem to, já nejsem pro váhy vůbec. <laughs> jakože já v tom cvičení mám trošku takový uh, no, s tím jiný jako vztah asi tím že prostě jsem to předtím strašně hrotila a hmm. fakt teď prostě to není o kilech to je o tom jak se cítíš a i to není o kalorických tabulkách to je o tom jak máš hlad a takhle prostě tohle mi dává smysl nejvíc Tak podle mě tvoje tělo pozná když má hlad a když jo. prostě už jako nepotřebuje další čokoládu. <laughs> je to tak, no. Já třeba, když se otevřete čokoláda, tak já sním celou. A je, tamto by je, je. Jsem, já sice jsem vysoký a takhle, ale neměl by se to úplně, no. Tak si vždycky musíš dát to jo. na talířek. Je to tak, no, jak to oddělovat, <laughs> bo to, to není normálně se mnou. <laughs> a jsi i, teda i na sporty na box a asi i na míčové sporty třeba basket, asi nežec, tak má. <laughs> Já s tím metrem, pa, metrem 50. <laughs> no okej, okay. jsem Ne, asi, ale tak jako mm, mě baví všechno. Jo? Jo. Takže pohodička. Mám ráda, hrála jsem ráda Vybišu, ale tak teďka už moc jako nemám k tomu, ani víš, jako není, nebo takhle ne? si zajdeš, jo, na uh, jednu hoďku zaboxovat, nebo Aha. na nebo zaplavat si, ale jako Basket? Ne, hmm. Nezajdej si na hoďku jako na basket, je to těžké je? sehnat ty lidi, no. no. My teď chodíme na volejbal, uh -huh. což je super úplně, no. Teď, yeah, yeah. no, tak to mi vůbec nád... nikde nešlo. Je taky ne, ale eh? to tam nikomu nejde. Ale jako je to sranda aspoň, no. Mm. <laughs> to je důležité, zase... Když už dělá ten sport, tak s někým, kdo to fakt taky neumí třeba. No, no jak já jsem hodně taková soutěživá a já, mě, když něco jako nejde, tak já to nedávám. Tak to se hodí právě na tom YouTube. Jsem právě zvědavý, jak se budeš posouvat, Protože se mi zdá, že třeba poslední měsíce, když jsi fakt vydává pravidelně, mm -hmm. že to fakt jako rostlo. Jo, A já jenom, že teď se, jak se měnila tu práci, mm -hmm. tak si nemyslím, že budu taková víš, konzistentní, mm -hmm. že však... jako mám jiné priority teď. Jo, no. jo. Takže uvidíme. Možná, jak ti ukážu ten program, že to bude rychleji. <laughs> Děkuju. <laughs> Snad, jo. Um, ten mi to zkrátí pět hodin stříhání. Aspoň jsi, o pět hodin. Ty tako. jsi řekla na TikToku, že si píšeš deníček. A co si píše člověk, co si má psát do toho deníčku? Jako, že jako má si psát, jako, dneska jsem dělala, byl jsem na jsem obě, dobrý, co si tam má psát člověk? Co, uh, já si píšu do deníčku spíš vděčnost, jakože třeba. Nevím. Za Jak? co jsem vděčná, jakože třeba, nevím, že jsem se, jsem ráda, že mám jako zdravou rodinu, jsem ráda, že mám práci, která mě baví, jsem ráda, nevím, že jsem dneska ráno vstala a šla běhat. To, to je, to se myslím, ať doporučuje uh, lidem, co mají jakože deprese, jo, nebo takové nějaké stavy, úzkosti, že si mají to len to psa, jo, tohle stop psát, takže jsi to začala jako sama od sebe, nebo to z těch Ne, no, určitě taky, jakože jsem to viděla hodně. Jo. A jako já ráda čtu rozvojové knížky mm -hmm. a tam to taky bylo a já nevím, mi připadá, že já mám takovou bublinu lidí, kterých sleduju, že oni to tam dělají fakt všichni. To je super bude. Takže tohle, ale… Já jsem to právě neviděl u mm -hmm. moc lidí. Mm -hmm. A deníček jako deníček si píšu, když mě třeba není dobře, mm. tak jakože se snažím… Já jsem někde slyšela v nějakém podcastu, že to je i jako takový trošku terapeut, mm -hmm. že ty si to tam napíšeš a vlastně jdeš do těch svých myšlenek a i někdy zjistíš, proč ti není dobře. Jo, jo. Někdo repuje, že? No, někdo, <laughs> jo. Já bohužel jako takový talent nemám, tak musím psát. <laughs> někdo někdo básní, takže jo, tak proč ne, že? Je to super se z toho vypsat a potom možná člověk ví, no? Jo, jo. Já tež připustím, někdy padnu do takové. Ne, do prostě takové temné doby. Mm -hmm, mm -hmm. A snažím se na to přijít jako proč. Jo, v jo, jo, jo. A právě jakože hmm, hodně lidí říká, že takhle na to nepřijdeš v hlavě. Hmm. Že právě si máš zajít nikde jo. za někým anebo právě si to zkusit vypsat. No, musíš něco až buď si o tom třeba a i můžeš mluvit na hlas, ale když jako je to v hlavě, tak je to strašně těžké. Jo, jo. Takhle na to nějak přijít. Věřím tomu, no. Že to je těžké. no. Překonat ty a, možná dneď. říkám, blbost, jo, já jakože nejsem žádný to. No, jasné, žádný, že nejsem jako vyučený jo, jo, psycholog. To To ne. To je taky jako, že Já si myslím, že když si se to třeba hodně báli lidi, ale teď mm -hmm. jak to všichni influenceři a tak říkají, že je to v pohodě, jo, jo, tak se jo, jo, jo. toho ani nebojí. To já víc. jsem taky byla jednou, no. ale mě to třeba jako nevyhovovalo. Moc. A tak to zase záleží, jaký člověk. Jo, a tak. určitě. Já si myslím, že jsem si nesedla, no, mm -hmm. ale jako teď. No, jako tohle mi vyhovuje třeba víc si psát. A... Protože i sportovci třeba mají svého psychologa, jo, jo. aby dosáhli prostě tomu, toho výsledku, co chcou. Jo, jo, cíle. jo, určitě. A skoro všichni na profesionálních jo, úrovních, jo. no. Takové mentální kouce tomu Jo, jo. jo. Proč ne, jako. Když jim to pomůže. Jako, jo, tě. jasně, já to taky beru, jako. To si pokecaš s někým o svých problémech, jako. Jo. Co je na tom špatně. Je to tak? Ten fotbalista náš má, no, hodně fotbalistů. <laughs> jo, jo, jo. Je to masakr, no. A uh, to jsme probrali. Uh, dáš nám nějaký tip, ty si říkala ty motivační knihy, tak nějaký tip na super motivační knihu, že by to pomohlo každému, ideálně nějakou tenkou. <laughs> ty jo, tak asi ty. Nebo ne, dobré, tak nemusí každému, ale něco, co máš rád. Asi nejlepší byly takové ty atomové návyky. Hej, to jsem teď slyšel v podcastu. Že to tež lidi čtou? Jo, jo, za mě asi takhle to bylo nejvíc, co mě tak jako hodně jako nakoplo. Jo, to si Jinak jako to, že... hodně no, jo, jsem četla o tom, jak si správně přát a takové jakože manifestační věci, mm -hmm. takže to spíš jako asi je pro určitou sortu lidí, ale ty atomové návyky tam pracuje čistě jako smyslí a myslím si, že to je takhle i pro. To zní jako... Jako všechny. Já to asi si to musím přečíst, mm -hmm. ale s mi to jako, že fakt ty dobré návyky, jakože... Já jsem něco slyšel, že ráno vstát musíš a třeba ustat postel. Chápeš, že, jo, jako, že jo, něco takového jsem jo, slyšel. Je to, je to tak, nebo? To přesně Víš co, mě? tam bylo strašně hodně těch témat, mm -hmm, mm -hmm. ale... Uh, no... Já si to jako, jakože už, jakože si to asi nevybavím. No ani. tak si to přečtu, <laughs> si to přečtu. <laughs> ale bylo tam hodně, jakože... Jak je, máš, jak je máš budovat, Aha. co potom, když už je máš, jak dlouho by si měl něco jakože takhle opakovat, aby se to stalo tím návykem. Že to je taková disciplína jako k Jo, disciplína. jo, asi jo, no, no. jo, no. jak no, no. se k tomu jako dovést. A hlavně v dnešní době je to těžké, protože třeba, jak když stříhám video, mm -hmm. tak jako, nevím jestli to tomu budeš smát, ale já, když to je ne? tak já ten mobil musím dát za sebe, yeah, yeah. nebo někde schovat, aby mi to prostě ne, nepípalo, mm -hmm. nejlépe vypnout jako nějaké notifikace, mm -hmm. protože je to hruze, když ti to mm -hmm. pípne, tak budeš s mobilem a neuděláš nic. Yeah, já ja, prostě ja. potřebuji být zavřený mm -hmm. v té bublině a jet si ten střih. Mm -hmm. Takového toho stříhání to tak třeba nemám, protože jako já nestříhám tak hodně jak ty, že? Mm -hmm. Já jako, že si tohle, jako fakt mě to hodně baví. Takže takhle ne, ale mám to takhle u ze školy, no, že... Chápu. A tomu se říká stav flow, že jsi v tom stavu flow a nechceš mm -hmm. být rušený. Jo, jo, jo. Akorát mě to tam mám jiný problém a to je to, že jsem strašně pomalá u toho, no, že <laughs> fakt jakože jeden vlak prostě mi zabere i 15 hodin, což je úplně extrém. Je to, je to 15 hodin extrém, jo. ale chápu, že to chceš mít dokonale, když už to dáváš na internet pod... Svojí jméno. No, jakože jsem takové jako, že zkusím ještě tohle a zkusím Aha. tohle, mm, tak to, to první bylo do, jako lepší než to. A ty vloguješ uh, jak dlouho, nebo od kterého uh, roku? Teďka to byly tři roky. Tři roky už, jo, to, jo, že, ale jo. už se ten postup jako zrychlal, ne, trošku. No. <laughs> spíš jakože pořád přidávám, jo, víš. Jo, zlepšuješ to jakože. No, jasný. spíš jakože fakt si vymýšlím ještě jako, mm -hmm. Těší věci a těší a přidávám. takže. Člověk zkouší, no? No, jo, a přechody a tamto, a myšku tam potřebuju, prostě, aby mi to tam kliklo. A... <laughs> Ale člověka to víc baví, potom je to tam ono, To je ono. Já, to je ono. Já, přesně tak. <laughs> a, co tě baví sledovat na YouTube, si říkala ty youtuberky? Máš ještě něco, třeba podcasty, nebo co sleduješ nejčastěji? Hmm, nejčastěji? U toho třeba dobré situace, jo, dáš si jídlo mm -hmm. a teď si chceš něco zapnout, tak co si tam dáš? No, nejčastěji, jakože ty vlogy, asi. Mm -hmm. A když má, jakože, když nemám vlogy, tak mám ráda seriály. Seriály na YouTube? Jo, ne, na YouTube ne. Jakože jako, jako na Netflixu nebo tak. Mhm. Ale na YouTube, uh, jo, já jedu jenom asi jakože spíš ty vlogy, anebo když něco, jako někdo vydá něco zajímavého, nebo nějaké kauzy, že? Teď kom včera měla právě Kerry Kirsten. Jo, jo. Tak to jsem se koukala. Viděl jsem to celé, je jo. to zvláštní, a čekám na vyjádření teď toho, jak ne. Oh, ten je starý. Toho Dana nebo Nikose? Nikose. Nikose? Nikose? Na no? jsem se díval, ne, se, na jeho říkám, to. Díval. Ne, on to v nic no. A já si myslím, že jako by nejlíp udělal, kdyby se k tomu asi nevyjadřoval. Je to těžké, no. Hmm. Ten Dan už se vyjádřil, ale to, taková. To jsem neviděl a ten asi Dan zbytečná. mě až tak nezajímá, protože jsem k němu neměl jako takhle. Jo, jo. Blízko, bo jsem nesledoval vůbec, mm -hmm. ale Nikose mm -hmm. jsem viděl v pár videích. Jo, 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 Nikose, jakože, takhle. Teď je, teď je docela v trendu. Jo, jo, jo. Tak jsem se na, na to je díval. No. Mm. Třeba poperte se a tak, jakože... Jo, že víš, jo, jak má i aj... nějaké... jako v tom... The Mac někdy sleduju, jo, aj. Jo, jo. Jo, jo, tak tam mají uh, ten detektor lží. Jo, mm, mm, jo, to je vlastně jeho show, jo, no. Jo, jo, tak to, to tam taky sleduju. Tam ještě ten začátek, to vždycky musím přeskat Jo, kolo, taky, nevím, no, jasně. Proto samé. <laughs> jo. Jinak, Homer mi komentoval, když tebe rihana tak mě Ho... Eh, rihana když tebe Sima, tak mě Homer uh -huh, za The uh -huh. komentoval mm. a říkal, že to děláme dobře ty reakce, že to je yeah. pro mla, eh, jakože... Vyzdvihujeme i ty mladé repery. Takže tak. A ty chceš dělat jenom ty reakce? Um, nevím, co přijde. Jako, ten uvidíme podcast? časem. Uvidíme časem. jo, jo. No. nebo co, co, co to, co zamýšlíš? <laughs> ne, zatím mám jako hlavní tři nebo čtyři liny, že podcast, reakce, hodnocení kanálu. Mm -hmm. To je prostě furt baví. Jo, když to nikoho asi nebaví sledovat, Ale prostě je to baví vychytávat mm. ty chybičky u ostatní. jasně. A potom ještě jsem měl nějaké live streamy, že bych chtěl, no. Aha, uh -huh, uh -huh. Protože když... to je zajímavé, když to live, prostě, vlastně, no. A jakože... Na, je... na nějaké témata, na nějaké témata. Předtím jsme to dělali s kámošem, on jel uh -huh. autem a my jsme se bavili na nějaké téma. Yeah. A teď jsem to zkoušel se střenkou, tak uvidíme, no. A jako na YouTube? Jo, jo, na YouTube, uh -huh. na nějaké uh -huh. téma jsem dal vždycky, uh... Jakože live stream, no. Jo, jo. Vlastně. Což to je vlastně jako live stream podcast, to je takové zvláštní, že je to vlastně ta samá věc, akorát že live, no. Jo, jo, jo. A právě jsem někde o tom četla, právě na tom, že ti to taky může přidat nějak jako ty sledující, nebo jako je to taky. Jo, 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 Jedna... třeba jeden live stream, víš kdo sledoval, uh, Fizi. Že si sledoval ale... můj live stream, protože ono to <laughs> moc lidí asi nedělá na YouTube live stream, tak zrovna jsem to dělal. A on tam komentoval, jestli známe nějakého též z nějakého bylovníka. Já říkám, jo, já to neznám. To jo, jsem jo, jo. Ale jako je to tež zajímavá cesta, zase taky, něco jiného. No. Jo, jako taky mě to hodně jako zajímalo, ale nevím, no, já si jako, že je to takové. A hledal jsem i jako člověka, co by to se mnou dělal, uh -huh. jo, protože ne každý se na to najde čas, když no právě, když ten YouTube to hodně... nechce ani tvořit. Jo, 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 jo. No že ti to zabere třeba, nevím, jako v kuse třeba hoďku dvě, Jako že? jo, ale když stříháš videa, tak ti to zabere ještě víc takže to je určitě. prostě live a už je to natočené a mm -hmm, už máš mm -hmm. prostě natočené video. No, to jo, no. Takže i to může zkusit. Hmm. Nebo zkusila si live stream na TikToku? Ne, já, ne. já se trošku stydím, jo, jo. že by tam nikdo nebyl. Protože, no, asi jo, ale protože všichni tak swipe. No že. právě, jako nevím. Já jsem i přemýšlela o tom Instagramu a já nevím, já jsem na to asi jako. Ano, nebo kdybych tam viděla někoho, víš, kdo prostě já nevím, s kým se bavím, tak to bylo. Jo, jo. Možná časem. Možná časem, no. A jinak na tom TikToku to zvláštní, že člověk musí mít tisíc uh, sledujících, až může dělat live stream, že? Aha, Takže to, já... to ani nevím. Mm. Mm -hmm. Já právě nemám, takže nemůžu dělat yeah, měsí, yeah, yeah, yeah. Takže tak, no. Tady ještě mám uh, co si říkala. A co tě baví sledovat třeba v TV ty seriály? jsi říkala Ži, jo. Co si Měl uh, si hodně Netflixové seriály. A co třeba? Co třeba uh, One Day. Teď byl novej. Já vím, že to tam furt já, skáče. Já, já. Ale neviděl jsem to. No, tak všichni brečí na TikToku. a je to fakt masakr. Jako, a fakt. to je jako víc romantické, nebo jak Je stavíte? to hodně romantické. Jo, jo. Mm -hmm. víc... Asi jako... Pro holky. No, asi jo. Jako, já jsem sledoval, ty jak se to jmenovalo? After. after. After jsem sledoval. Jo, Aha. tak. To, já si myslím, že jako je to lepší, než after. Jakože stojí to za to. Fakt. Kolik to má dílo, jako takhle? Myslím si, že to má snad. Jedenáct třeba. Nemá to moc. Co to není tak strašné. Ne, ne, ne. měli byste se na to kouknout. <laughs> no, my si děláme a... na ulici, takže. <laughs> a... no. jako já to tak až ne, nehročím, ale... <laughs> A teďkom mám ráda normálně přátelé, a teďkom jsme i z, z, rozkoukali White Lotus. White Lotus. Aha, aha to Bílý Lotus. Jo, jo, Nevím, jak se to vyslovuje je to na očku a je to takové jako je to taková komedie, úplně taková random, že si vždycky, jako, že si pořád říkáš jako, co se tam stane, vůbec to nejde přečíst ten seriál, jako a je to fajn. Takže taky doporučuji, a to je hmm. jako, že jako, co se tam stane, je, že to krimi nebo drama, nebo jak se tam Je ne, to spíš komedie. Jo, komedie. Takové taková, tak. absurdní to je hodně. Jo, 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 jo. A ještě jsem chtěl doporučit lidem, že zkuste si to, ten seriál český, jak je teď to, na tom Brahovi, jo. českém nejznámějším, uh -huh. nebo ne nejznámějším, ale nejbrutálnějším, jo, takhle. Jo, jo. Já jsem nevěděl, že to bude až tak brutální, ale jsou tam výborní čeští, čeští herci. Uh -huh. Jako, takže si, holky většinou mají rádi takové témata, takže jestli no, to zajímá. já to vůbec nejsem proto, jako na to, a já na, nesle, na, já hmm. ani neposlouchám takový ten uh, podcast, H ty, Já asi vím, Pr co myslíš. No. Uh, ne, nevěřené případy, prostě něco o no, brutalitách. Já jo, oni vyhrávají pořád ty podcasty jo, jo, roku jo. a tak. Já se z toho strašně bojím, já se bojím psycholidí. To je můj největší strach, že prostě, protože jich je strašně hodně. Jo? Jo, jo. A nikdy nevíš, kdo tě prostě zabije na ulici. <laughs> Takže A já jsem z Ostravy, já se na to nemůžu koukat. Prostě. Ostrava je tvrdé město. No, právě. Ne, je, jak to taky nemám rád, mm -hmm. ale to je pak dobře udělané. Jako. Jo, jo, jo. A hlavně se tam vrací do té doby mm -hmm, uh, mm -hmm. staré a, je to takové zajímavé, že i prostě ty bundy furt tam běko, ty vole, super. Super. <laughs> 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 bundy vykuřují, super. <laughs> to, ne, že se prostě se ocitneš dví nedobře. Jo, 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 jo. Jakože to mají tak dobře zpracované, že tě to tam jo, úplně vtáhlo, jo. Jo? Však hodně lidí i ty 90. ten se následovali mm, mm, a tak. Mm. Říkám, že hodně lidí se chce vrátit jo, prostě jo. do dětství. A mm -hmm, jasně, ano. Ok, tady mám poslední dotaz. Jaké jsou tvé cíle pro rok 2024. Mm, to je dobrý dotaz. <laughs> Asi fakt se hodně snažit v práci. Mm -hmm. A fakt bych jako v tom chtěla být dobrá. Jo. A další je takové jako hodně cestovat. Fakt, mm -hmm. cestování, takhle. Nebo jako hodně, jako chtěla bych navštívit jako třeba tři země. Dobrá, tak řekneme, to... jaké tři země by si chtěla navštívit. <laughs> Takže... Máš něco takového, jakože? No, chtěla bych, u... nebo jako, měla jsem ten Londýn, to byla mm -hmm. první, potom bych chtěla Dubaj. Zajímavé. Mm, já jsem sledoval třeba Erika Mladíka. Aha, jak tři... oni se tý... tam tak přestěhovali, že? Aha. Jako ten byt, to je extrém, to je nádhera. Ještě první mají jednu možnost, kde by mohli bydlet, ale jakože ten Dubaj, já jsem ho bral jako taky umělý, ale jak oni tam byli, tak já říkám, to není tak špatné. To je strašně hezké a víš, že... Tam jako m, máš 99% jako pravděpodobnost, že tam bude hezky. Právě. Takže to je fajn a nevím. Hodně se mi to líbí a je to prostě strašně bezpečné město. Takže to mě také. Jako, to mě taky že... zajímalo, že vlastně mě to nedošlo, že vlastně tam se vlastně stěhují fakt jako cizinci za lepší život. Takže je. oni nechcou moc krást. Jako Není no, to tady je, třeba je, bez domů, jak mm -hmm, to viděli v Americe, mm -hmm. v Kalifornii a takhle. No. Takže, takže Dubaj a ještě bych třeba chtěla. Barcelonu, ale to nevím, jestli vyjde. Mm -hmm. Ale ještě bych chtěla něco určitě. Jsem zlyšla, že Barcelona je tak jako na víkend nebo takhle, že úplně jo? na týden, ale záleží. Zase jako, když uh, záleží v jaké době. Mm -hmm. Teď třeba na víkend, mm -hmm. tak jen počasí, ale zase v létě, jo, jo, jo. tak tam je ta velká pláž. Costa Brava nebo něco takového se Přesně nevím, nevím ale... ale vím, že tam jakože je všechno právě, že tam je vlastně uh, i ta pláž, i prostě krásné město, že. A no lákám je to tam hodně. Mně se strašně líbí ta španělská architektura, Aha. takže chtěla jo. bych určitě navštívit. Takže tohle to je tvůj cíl pro 2024? Jo, jo, jo. Ty, jo. A co tvoje cíle? Ty Volko, no, tak to jsem <laughs> mi Já bych chtěl právě uh, tento rok i víc ty podcasty jako dělat, protože jo. fakt jsem ho uh, minulý rok dělal málo. Mhm se mi zdá, tak i to víc rozjet, jo, jo, jo. více lidem jako psát o to. Takže to je takový pracovní cíl. Uh -huh. Cestování. Uh, zažiju letos All Inclusive, co jsem chtěl jako vždycky uh -huh. zažít. Uh -huh. Jako Je to taková blbost, ale nikdy to? jsem nebyl. V Turecku jo? poprvé uh -huh. a já jsem nikdy nebyl, takže to, jsem, to se těším. Jo. To. A, a takové malé cíle. Uh -huh. All Inclusive v Turecku jsou strašně jako dobrý. Já jsem jako nebyla, jsem tak, ale segra byla poprvé v loni a letos jedou zase. A ještě takový cíl, co mi uh, i ten kámoš, co spolu točíme Anart, uh -huh. tak uh, mi vnukl, že bych mohl fakt jako pravidelně točit uh -huh. a zkusit to prostě rok vydržet. prostě. Jo, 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 jo. Já, to, já to mám jako teď poslední dobu pondělí, středa, pátek uh -huh. video, tak jako Ty, že, tak, tak si to nějak vydržet. To je udržet, už no. Extrém, no, já, no. Ale, hm. ale jakože já si myslím, že když... OK, když to nebudou sledovat lidi, tak já se aspoň naučím stříhat. Rychle, A mluvit do kamery. Jo. jakože já si myslím, že to, že určitě ti to hodně přinese, Si myslím, že ta jakože... konzistenčnost. Jo, jo. Ale ty jo, klobouk dolů. Takže taky brutální cílo. Mm, to jo, no. Ty máš trošku jiný, jakože jiné cíle. Dobré, tak tohle je konec. Když tak napište vaše cíle, které to máte jo? na tento rok. A já se vám loučím. Ahojte. A